Takže čau lidi, vítejte u mého prvního videa na Shake and Fidget. Dneska budu točit z dvou postav. Jedna je na světě 10, je to 140. Tady máte postavu. Asi Erik. Jo. Tak, dneska zkusíme podzemka. A nevím, dáme si hospodu ještě. Jinak budu točit z více her, nejenom ze Shakese. A na konci videa vám řeknu vlastně, co budu točit a takový. Tak zkusíme ho. Beru mu docela dost, někdy míň, někdy víc. Zeslabím si jenom zvuky. Tak, vyplítám všechny houby, dám si úkol a druhou postavu. Ještě 2 houbičky. Jinak tohle video dneska je vlastně 9.6. Tohle jde buď dneska nebo zítra. Nevím, jestli to stihnu. Tu nemám houbičku. Loser. Jo, můžu vám ukázat arénu. Dneska se mi to nějak laguje. 162, já jsem 140. Taky kousek mi zbyl. No tak jdem do té hospody. Jo, jinak videa budu se snažit vydávat točit co 2 dny nebo prostě často, co 3 maximálně. Tak. Tady si počkáme, než nám dojde úkol. Mám 7 hub. Byl houbový víkend, tak to jsem nazbíral při něm. Jinak budu si dobít houby časem, až budu mít dobitý kredit. Si dobiju na oběd postavy. Tak co bych vám mohl ještě říct, no, to je potřeba, jo, můžu vám ukázat postavu ještě. Tady jsem, to je svět 23, tady jsem 36, pozice ková, nejsem full epic ani na tamtom, mám sotva pár epiků. Ta postava je taková trošku horší. Nevím, prostě už jsem do toho dal hodně goldu do vylepšování a pořád mám poškození tak malý. Tak, no, nám se otravuje. No, ahojte, děkuji za pozvání. No, tak jak dlouho ještě ta hospoda? 25 sekund si počkáme. Jinak, na tamtým světě se jmenuje, na světě 10 se jmenují Daník 1993, na to tým se jmenuje Kojeok a až bude svět 24, tak tam se budu jmenovat asi Anti 20. No, na tu 23 a na tu 24. To mě baví tak jako víc, než ten svět 10. Toto video nebude tak dlouhé, nevím, 10 minut. Tak jdem do toho podzemka zkusíme tohodle, toho bychom mohli dát. Jo, jinak, tak až budu na tým světě 10 level, tak 180-90, tak zkusíme věž, doufám, že udám, zatím si budu vylepšovat ty pomocníky. No, teď mu bylo kousek, chtělo by to 2 kritiky a bylo by po něm. No, ještě půjdu. No, teď zase málo, říkal jsem, ne. Někdy hodně, někdy málo. Ale mohl být. No zase taková pod půlku, ten půjde.
Nebudu ho zkoušet mimo video, zkusím vám ho nechat až na video, aby to byla aspoň nějaká zábava. Jinak další video, dneska je to pondělí, by mohlo být ve čtvrtek nebo ve středu. Nevím, jak to budu stíhat. Poslední houba. No nic. Jo, jinak můj kámoš dneska nemohl se mnou točit, ale příště bude. Věnuje mi i do toho videa postavu, on má taky velký levely. No tak, dáme si tady spoutku. Tak příště budu točit asi s kámošem a věnuje mi tu 59 nebo kolikátku, říkal, že mi dá do videa nějakou, jinak budu točit i s ním a myslím, že ještě jsem se ptal lidí a budu točit, jo, teď vám můžu říct, co budu točit. Takže s kamošem ze 3D budu točit Counter Strike a možná ještě něco, nevím, co bude chtít. A to bude vycházet málo, ten Counter, to moc nebudu točit. Nejčastěji bude vycházet Shake a jinak bych točil třeba s někým Minecraft, Metiny, nějaký Metin 2, jestli víte. Třeba Hammer, Last Word, Atomy, Quadcore. No a ještě když tak píšte do komentáře, jaký videa, teda jaký hry mám točit a takový budu rád. No a já už to s váma asi ukončím pro dnešek, toto bylo takový první video na mém channelu. Tak příští bude dlouhý, protože budu točit s tím kámošem větší sranda. Dobiju si hobby, možná, nebo až tím další let's playu. No tak uvidíme se tak ve čtvrtek, v pátek, ve středu. Tak čau čau.